Plážový volejbal bývá příjemnou alternativou v letní halové pauze. Milovníci tohoto sportu si přišli do frenštátského akvaparku užít turnaj s názvem Aqua Beach. Na nedělní zápasy určené dospělým hráčům se sešlo celkem 8 týmů s mezinárodní účastí z Česka, Jihoafrické republiky a Polska. Vzniklo to tak, že to původně byl memoriál Katuše Mráčkové, což byla moje maminka po její smrti, protože jsme všichni volejbalisti a milujeme tento sport, tak jsme se rozhodli uspořádat tento turnaj vlastně pro srandu, pro zábavu, aby jsme se všichni sešli a aby bylo fajn. Složení jednotlivých týmů a motivace zahrát si plážový volejbal bývají různé. Hlavním pojítkem je láska k tomuto sportu. Většina těch hráčů jsou amatéři, s tím, že tady máme samozřejmě i registrované hráče, kteří ale, řekla bych, se pohybují do úrovně krajských soutěží. Mezi hráči se ale letos objevila také bývalá reprezentantka a extraligová hráčka Petra Kojdová, která ve Frenštátě začínala. Tak přes sezónu trávím nejvíce času v hale a přece jenom, když je to léto a je hezky, tak je fajn si trošku užít toho sluníčka, i když ono pak ke konci už je toho taky moc, ale potkala jsem tady spoustu spoluhráček, s kterýma jsem hrála, protože jsem vlastně ve Frenštátě začínala s volejbalem. Mám tady i bývalého trenéra, takže je to taková společenská akce pro mě dneska. Kromě povrchu pod nohama se plážový volejbal od toho klasického halového lehce liší také v pravidlech. Hraje se obvykle ve dvojcích nebo trojcích. A to, že přijímat se nesmí vlastně prstama, nahrávat by se mělo v ose ramen a také hrát přes prstama jenom v ose ramen a jinak musí být normální úder jako s mečem. Putovní pohár si nakonec odnesl tým Pekani z Ostravy. Od poloviny září se už volejbalisté TJ Frenštát přesunují do krytých hal a zahajují další sezónu. Noví zájemci o tento sport naleznou veškeré informace na stránkách www.tjfrenštát.eu.